Dobrý den, jak dlouho děláte tuhle práci? Tak na OK Trojce už od roku 90, na ČT1 potom od roku 94. Co vás téhle práci vedlo? Vlastně ze začátku to byla taková zvědavost nebo ochota vypomoc kolegům, kterých bylo málo na to, aby pokryli kanál OK 3, ale potom mě to vlastně začalo docela bavit, takže když přišla nabídka z ČT1, tak jsem ji neodmítla. Počasí mám ráda a počasí bych se chtěla věnovat i dál, pokud to půjde v mém životě. To, že je to počasí zrovna v České televizi, to je takový bonus, který musím říct, že do jisté míry mě i právě proto, že v počasí v televizi se musíme věnovat hodně obrazu a obraz já mám ráda, tak proto to považuji za určitou takovou nadstavbu, něco, co je k tomu hezkého. Jak dlouho vám trvalo, než jste se naučila moderovat před kamerou? No, to bych ráda věděla. Vlastně, když se dneska kouknu na svoje relace z 90. let, tak se tak trošičku divím, že ve srovnání s těmi ostatními jsem tam mohla zůstávat. Ale je pravda, že nás, kteří jsme v 90. letech přišli a nebyli jsme vycvičeni jako herci a ten projev potřeboval ještě dotáhnout, tak nás bylo víc a musím říct, že dneska myslím, že všichni, kteří moderujeme počasí, už máme ten projev velice kvalitní. Chodíte ráda na tyto akce? Tak pro mě zvlášť akce pro mladé lidi jsou nesmírně povzbuzující, protože vidím, že máte zájem nejenom o to, jaké jsou nové mobily a hry v počítačích, ale že vás zajímá i něco, co pro budoucnost pro vás něco může znamenat a to já vidím moc ráda. Po kolikáte jste na této akci? Po druhé. Děkuji za rozhovor. Za málo.